Takže čau lidi, já jsem Fail a vítám vás u 3. dílu z naší série Minecraft a hned tak na začátek, ano, jdeme do dolů. Asi vás to překvapuje, ale jdu dolovat prostě. Mě to baví. Jo, s domem začneme až příště, jako jo. S domem příště. Nejdám si jsem našel jsem pár vzácnějších věcí, ale ovšem, že jenom pár. Ne, nenačitoval jsem si to. Fakt, věřte mi prostě. Počkat. Jo, tady. Jej. Si vytěžím. Schválně jsem je chtěl těžit teďka tady s mám před divákama, abyste neříkali fuj, ty jsi to načitoval. Já jsem si to tady nechal. Hele, a hned iron pod tím. Jsem ani neviděl, že pod tím je ani nějaký iron. Tady je. Tady. Ještě tady. Tak ale ironu není nikdy dost. To snad všichni známe. Tady mám uhlí a redstone. Redstone mám ještě nějaký dole. Úplně u bedroku. Tady mám ještě. Snad to vše. A tady to diamondy. Tady jsem našel ještě pár dalších kamínků. Nevím, co to je, ale jo, tady vím akorát, že je to redstone. No, ale jinak nevím, co je to za kamínky toto. Zkusím to vykapat ironovým. Ne, to vím, co je, to je emerald. Spadne mi to, jo, emerald, yes. Docela jsem se bál, že mi ten emerald nespadne, ale spadl, jak vidíte. Z toho zlata bych si potom chtěl udělat nějaký brnění. A co obětujeme? Dirt. Pardon. Jsem zakašlal. A teď to hlavní. Konečně diamanty. Yes. Kolik mám? No. Jsme bez Wi-Fi, ale wow. To se povedlo, tam už jsem nic nenašel. Ale tady tak bych chtěl kopat dál, prostě k tomu bedrocku. 7 diamantů. Myslel, že jich tam bude 8, ale tak dobrý. Vím, že tam mám dole, ale toho zatím máme dost docela. Tak ale za to jsem strašně rád za ty diamanty. To jsem úplně v screenu byl strašně nadšený. Já už mám zcela plnou čest. Ne, nemám. Tak diamanty. Diamond. Jo, já jsem o tolik toho redstone. A já bych si hned... Jo, tak já si to vypálím. Ty věci tady. 18. Protože ze zlata je úplně k ničemu si dělat nějaký krumpáč a tak. Nechápu prostě... A tady mám stone. Já tady mám briky. 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, že se mi to tolik kouše, nevím, čím to je. Tak asi se vrhneme na ten domeček. Tam je jenom zabíjí ještě ovci. Sakryš, jak se mě to seká tady, jo. Je po ní.
Já si jenom naházím nějaký věci do čestky, mám ho už zase úplně zaplácaný. Inventář. Jo, já jsem si chtěl udělat ještě čestku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mám 9. Čestku. Dělám, tady mám. Šup. A zatím nahážu nějaký věci sem. Bordel. Svinčík samej. Tak. Naházím. Ale to jsem si ze začátku dělal starosti o vlnu a kolik ji teďka mám. Aha. Aha, já tady mám někde torče. Počkat, teď jsem si... sekeru ne. Já jsem tam chtěl dát kamení. Jo, počkat, emerald. Stejně, já bych si dal asi R2. Tady toto nahoru. Tak, pěkně. Uhlí. Tak. Sem. Tak. Emerald je asi pro mě teďka hodně vzácný. 14, ale tady bude ten iron. Šupnem sem. Tady. Šup. Tady jo, já jsem si to chtěl jenom vzít. Ještě 2, goldy, pojď. No. Šup. No, tady. Kaš. Už tady nic nemám, já jsem si chtěl podívat, jestli mi to zbyde na všechno. Takže to je 4 plus 8, to je 12, plus 5 je 17, to nám na všechno nevyzbyde. Tak hele, boty si uděláme z kůže. 4. Já to udělám. Raz, tak. Zbyl mi 1 gold. Zatím si to šupnu všechno sem. A pořád mám binec v inventáři, kluci. Tady klidí mydlo. To už mám taky. Jo, a mám zcela vyčištěný inventář, takže dřevo. Všechno. Tak. A vrhneme se na to, kolik máme. 9 minut natáčíme. Jo, když tak já jsem si tady v off-screen napravil toto jenom. Tady bude okno. Jako kdyby okno. Tak. Semka. Já vím, že tam ovce, ale nemáme zatím dost. Takže je to dobrý. Nevím, jestli tady mám s tím nějaký biliardový spawner. Mně se to tak líbí docela. Tak. To je všechno.
Ale, jo. Tak. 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 Jestli udělám takovou miniaturní chodbičku. Miniaturičku tam můžu nechat. Šup. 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 Si tady vezmu. Kde to mám? Tady. Ukažte, jak to vypadá. Tato kombinace. Jo, mně se docela líbí, ale když tak mi napište, jak se vám to líbí. Mně teda dost vezmu trošku. A rozhodl jsem se v offscreen uhni, že stěny bych udělal ze stone bricku. Takže briky. Tady mám ještě. Tady. Tady bych nechal okna. Tady udělám střechu, tak. Tak, dobrý. Ale střechu ještě nevím, z čeho budu dělat. Se budu muset rozhodnout ještě. Pardon, že se mi to tolik seká. Tak. Sem. Tak. Poslední výzva do mého hrádky, nebo do mého domečku spíš. Není žádná hrada. Šup. Kolik máme, natáčíme už 12 minut, takže za chvilku už bude konec. Za chvilku mi tady zazvoní pozmění na 15 minutek. Jo, pozor, tady bude to okno. Tak raz, dva. To nechám třeba 5. Raz, 2, 3, 4, 5. OK, sem dáme brick. Šup. Šup, nevysněný domeček, šup. Ne, počkat. Tady, když bude ta podlaha, takže já toto vlastně ještě, jo, tohle ještě bude zaplněný, až tady teda bude vynechávka. A raz, 2, 3, 4, 5. Takže na 6 dám brick. A to mi akorát tak vyšlo, bych řekl. Ano, vyšlo mi to úplně přesně. Akorát šup sem, šup tam. A tady bych... Jo, upozornění. Takže už natáčíme, počkat. Jo, ne, tady. Takže já bych se tady s vámi rozloučil.